Mám zpátky svýho kuchaře, protože ten tesař to jaksi nezvlád. Sice jsem si ho moc neužil, ale asi ten kuchař bude mít větší šanci na přežití. Takže je to zase scénář 6. Cílem je postavit tohleto všechno na jedničku a vyrobit 9 těchto nepovinných vybavení. Co bych ještě mohl říct? Mohl bych říct, co ty vybavení jsou, protože ty se po každý losujou. Takže tady mám zase koš, při sbírání získám navíc jednu surovinu, štít, přidá mi to figurku k boji, zeď, přidá mi to 2 palisády, tamhle, deník, přidá mi to odhodlání ve fázi morálky. Zajímavá věc. Nechce to kůži. Pytel, zase mi to získáš navíc jednu surovinu, kterou sbíráš. A tohle je úplně to samý. To je zajímavý, tady mám 2 úplně stejné věci. Že by se tentokrát vyplatilo chodit sbírat něco. Třeba jídlo. Tak pak je tady jáma, ve fázi produkce hodím hnědou kostkou, získám 2 jídla možná. Sklep, nebude se mi kazit jídlo. O, to jsem vždycky chtěl. Tak to je super, to hned vyrábím. Lucerna mi dá postavu nastavení a oštěp 3 úrovně zbraní. Základní vybavení tady mám do začátku. Zase kladivo hřebíky, to mi dá bonus o postavu nastavení. A suchary mi dají 1 jídlo. Takže to je dobrý. Tady mám pořád stejný bedny s jídlem, to stejně ani nepoužiju, takže to nemusím řešit. No a samozřejmě, když přijde knížka, tak je to špatná úroda, poloviční produkce. Když objevím dílek s totemem, tak je to pustina a nemůžu to vůbec využít. Tady se mi narodí děti, které potřebují jíst. A tady jsou nějaké speciální věci, které můžu najít. Takže já můžu začít. To je morálka, se zvyšuje, dostanu odhodlání. Potom produkce, dřevo, jídlo. Akce, jdu na průzkum. Pátek se psem půjde někam na jistotu. A já půjdu zase takhle na nejistotu. Takže pátek se psem něco našel. Něco prozkoumal, teda úspěšně. No, prozkoumal to pěkně blbě, protože je tam totem. Jenom jeden zdroj, zvíře a jeden objev. A je tam dočasný úkryt, což je sice fajn. Ale to je mi na nic. Takže zvíře, objev, jed, který by mi přidal 2 úrovně zbraní, ale potřebuje to zase ten oblíbený hrnec. A ten totem, no. Totem znamená, že když tenhle terén tady ještě není, tak ho takhle zakryju a je jako neprozkoumaný a musím ho projet pluhem. Nebo tady udělat zvláštní akci, abych to odstranil. Takže jako bych nic neprozkoumal. Takže teďka jdu zkoumat tady a tady chci 2 zdroje. A ne totem. Takže průzkum. Úspěch a něco se děje. Něco se děje. Stopy ohně. Celá oblast je zpustošena mohutným požárem. Zakryj pomocí černého žetonu 1 zdroj suroviny na dílku, který zkoumáš. Je vyčerpaný. Pokud průzkum nebyl úspěšný, pak polož to nic. On byl úspěšný. No takže i když tam budou 2 zdroje, tak tam bude 1. A jestli tam bude 1, tak teď tam bude 0. Jsou tam 2. To je přesně to, co bych potřeboval. Ale on je tam totem, no. Ale i tak bych to chtěl. Takže mi to zkazilo tady to. Jsem se tam chtěl přesunout. To je taková krásná pozice tady. Se přesunu sem a tady můžu pak zase zkoumat. Takže já to musím zakrýt jeden ten, no tak co chci zakrýt, asi dřevo. Nevím.
Asi dřevo, no, nebo... Ne, já to udělám takhle, kdybych náhodou... Uvidíme. Takže takhle. A jeden objev. No vlastně, no nic. Ale něco speciálního. A tahle speciální věc je prach. Jednou přehodím červenou kostku. Zajímavá věc. No ale je to totem, takže ještě tohle zakryju. Všechno tady zakryju. Nemusí nic být vůbec. Tak to jsem prozkoumal já tady. A teďka tady. Zatím teda nic moc. Je. Úspěch, takže dobrý. Zranění, to už moc dobrý není. A otazník, to už taky asi nebude dobrý, ale třeba tam něco najdu. Divoký bobule. Sníš nějaké divné bobule nalezené v lese. Jsi tak hladový, že jich pozřeš víc, než si měl. Polož zranění na břicho své postavy. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Zranění na břicho. A když to potom najdu, tak co? Postava s tímhle na břiše. A k dispozici jenom jednu figurku potom. Tak to chci někam nakonec. Tak, zamíchat. Zase se nedívám a do tří, jedna, dva, tři. Tak aspoň příště to nebude, no. A co se tady děje? To jsem tohleto všechno vyřešil, takže co jsem tam objevil? Dva zdroje bez totemu. Ne, ne, ta hra mě prostě nemá ráda. Je tam jeden zdroj, zvíře a tři totemy. Teda totemy, objevy. Aspoň ty objevy, no, ty mě baví. Takže zvíře. Tři objevy. A jinak je to louka. Zase něco do toho hrnce, trnitý keře a svíčky. Svíčky se hodějí, hrnec je mi na nic, trnitý keře se hodějí. Tak jde to a nic moc, no. Čekaj, tady ty hrnce, já si je dám tady nahromadu. Jsou mi k ničemu. A ještě si označím to, co můžu vyrobit s loukou. To je lék, ten nechci. I když možná by mi pomohl, že mám nemocný břicho. Ale tam mi, myslím, nepomůže. A pro vás, to se mi hodí, určitě tady něco potřebuje pro vás, že jo? Štít. A jenom jeden. Tam. Kdybych si tam nalosoval něco, co nepotřebuje ten pro vás, bylo by to lepší. A ještě koš potřebuje louku. A to je všechno. To je všechno. No. Takže já můžu jít domů. Tohle to... No a teď já jsem se chtěl přesouvat s tím táborem. Já vím, že ne, nemůžu se tam přesunout, když je to neprozkoumaný. Leda sem. Tady nemám zase dva zdroje. A co je tady vlastně? Tady jsou kopce a tady jsou hory. Hory potřebuju. Počkat, muž. Potřebuju, jo. Takže hory potřebuju, kopce taky potřebuju. Oboje potřebuju. A potřebuju ještě něco dál. Potřebuju jenom tohle a jenom kopce a hory. Tamhle je řeka, ale tu nepotřebuju. Hráz nepotřebuju a mapu taky na nic, že jo. Nepotřebuju mapu? Nepotřebuju, hele. To je zajímavý. Takže já už nepotřebuju objevovat, jenom tady to zúrodním. A zůstanu tady. Že by, jestli jsem zase něco přehlíd a zjistím to až v půlce, když už bude pozdě. Tak to je dobrý. A tady tu lopatu taky můžu vyrobit. To můžu vyrobit vždycky. No.
Počka, tady to může být ještě tak zapeklitý. Tady potřebuji jenom dřevo, nic. Nůž. Zase ten nůž nevidím. Já ho nikdy nevidím. Hned je první, no, samozřejmě. No. Tak ten můžu vyrobit, dobrý. Potom oheň tady potřebuji. Oheň, oheň. Tamhle oheň, ten taky nic nechce, dobrý. Lopata je v pohodě, lopata dřevo, tady kůže. Zeď chce. Co to je? Co to je, sakra? Zeď chce nějakou cihlu. A kde já vemu cihlu? Tamhle. Ta chce jenom kopce. Dobrý. Tohle to nepotřebuje. Žádný složitý věci. Tohle vůbec nic. A tady už jsem v normálních těch. Takže dobrý, takže já nikam nejdu. Skončil jsem akce, takže si to všechno vemu. Tady to. Ty svíčky asi použiju dřív. Tak a můžu jít na počasí, tam se nic neděje. V noci se musím najíst, tak se najím. Ale nemám střechu nad hlavou, tak si dám zranění. A jdu na další den. To je událost. Mlha. Zbudili jste se v táboře utopeném v mlze. Polož minus jedna člověka na průzkum. Ha, ha, ale mě už to nevadí. Já už to nepotřebuju. Si myslel, jak mi tady zavařej. Tak minus člověka na pole průzkum. Klidně. Tak můžu se toho zbavit tak, že tam pošlu člověka, získám odhodlání a když to jde pryč, tak minus jedna člověka zase na tohle. A ještě je otazník. Takže to mi je jedno, tam klidně nechám. Tak. Teďka morálka, zase nahoru dostanu dvoje odhodlání. Produkce, dostanu jídlo, dřevo. A akce. Tak já budu muset... Moment, ještě tohleto bych si dal radši sem, protože tady bude ta červená kostka. A pak bych si zase nevšiml, že ji můžu přehodit. Takže já si to nechám radši tady a mám to jako v bedně. Takže akce. Já tady můžu hodně stavět, hodně jíst a já chci hlavně, aby se mi nekazilo jídlo, který ho zatím moc nemám. No jo. Já to jídla moc nemám. Já snad ještě budu muset jít prozkoumat. Nevím, jestli jsem úplně dobře udělal, že jsem tady si nezadělal to dřevo. Protože já potom budu potřebovat 4 jídla. To bez prozkoumávání asi jen tak nedám. No, je zbytečný myslet takhle dopředu. A tady mám 3 jídla, když tak. No, není zase tak špatný. Uvidím. Když tak budu hladovět, no. Takže já chci stavět. A chtěl jsem tady stavět nějaký důležitý věci, jako je třeba ten sklep, na který potřebuji lopatu. Takže budu potřebovat stavět lopatu nejdřív. Lopata je tamhle. A taky potřebuji tady udělat zúrodnění. Takže já jdu, takhle pátka pošlu na lopatu, vůči mu kladivo, takže půjde na jistotu. Ten vyrobí lopatu. Já potom, pro vás potřebuji na něco, bohužel jo, tady ten sběr, to bych možná mohl udělat. Ten koš, aby mi, bych potom mohl jít pro dřevo. A nebo co bych ještě mohl? Mohl bych postavit tábor, ukryt. Ukryt. To bych mohl? Jo, takže já postavím tady ještě ukryt. K tomu potřebuju ještě svíčky, aby to bylo jistý. A dvě dřeva. Tak.
Ale tohle už jsem teda vyplejtval. Což je škoda. No a já půjdu ještě stavět ten košík, ale to už budu muset házet. To je škoda. Nebudu, já tady použiju svíčky. I když já jsem minule říkal, že nejdřív bych měl jít na náhodu. A když půjdu na náhodu, tak to zase třeba nevyrobím. No, to je jedno. Takže svíčky si proměním. A jdu taky na jistotu. Všechno na jistotu. Tři výroby. A ještě pes má volno. To jde. Takže, tohle to jsem vyřešil. Postavil jsem střechu. Stálo to dvě dřeva. A mám kryt. Tady je sice hezký, že je ten dočasný úkryt, že bych ho nemusel stavět. Ale to by mi asi tamhle to nepomohlo. Já to potřebuji mít postavený. Ale hlavně tady nejsou dva zdroje. Potom jsem vyrobil tady košík. Nebo koš, abych byl přesný. Potom jsem vyrobil lopatu. A už nic, jo, a chci ještě. Takže všechno. Si tady otočím. Tak. Teďka, když budu sbírat, tak se beru o jednu surovinu navíc. Pak si ještě vyrobím pytel. Což si asi nevyrobím, protože já nemám kůži a tentokrát jsem nepotkal kozu. To, ale já ji musím potkat. To musím vyrobit. Já budu muset útočit, já nemám zbraně. Takže musím vyrobit voštěp. Takže musím udělat zúrodnění tamhle na nůž. A sakra. Nemůžu někde najít kůži jen tak. Není tady schovaná koza, třeba v tom hrnci. Tady jenom jed a lék. No, to je blbý. Ale já můžu použít trnitý keře aspoň a zvýšit si tady palisádu, když už mám ukryt. No to je asi všechno, takže já můžu jít na počasí, tam se nic neděje. Noc, tam se najím, nic mě nezraní, když už mám ukryt. A třetí den a začne pršet. Vyčerpávající noc. Nespali jste dobře, někteří z vás nespali dokonce vůbec. Měli jste hrozivé noční můry. Cítíte se velmi unavení. Polož přehoz na pole budování. Výborně, zrovna na to, co potřebuju. A během příštího budování musíte jedenkrát přehodit. No tak to je jasný. Pak můžu udělat odpočinek, sežere mi to jednoho člověka, dá mi to jedno odhodlání a jinak, když to půjde pryč, se mi sníží morálka o dva, to zase tolik nevadí. A mám tady poloviční produkci. Moment, minule byla taky poloviční produkce. Ježišmarja, chyba. Minule byla poloviční produkce. Tak to musím napravit. A napravím to nejjednodušeji tak, že jsem si vzal jenom dřevo a ne jídlo a potom jsem si v noci musel dát teda dvě zranění. A morálka dolů. No, takže napraveno. Aspoň myslím, že jsem si dal oboje. Takže položím přehoz na budování. To se mi vůbec nelíbí. Bedny s jídlem jdou pryč, nic se neděje. A morálka jde nahoru, takže dostanu dva žetony odhodlání. Produkce zase poloviční, takže dostanu asi jídlo. Asi jo. Akce. Ale tady jsem si mohl sežrat jídlo.
ale to ještě sežeru, takže to nevadí. No ale teďka ty akce. Já jsem chtěl stavět. A to teda platí jenom, když hážu kostkama, jinak bych neměl co přehazovat. Takže když tam půjdu na jistotu, tak to vadit nebude. A co já jinýho? Já jsem chtěl vyrobit tady ten pytel, když budu chtít něco jinýho. Sklep. No to zrovna teďka moc jídla nemám, tak na to nemusím spěchat. To zúrodnění bych potřeboval. Já bych potřeboval prozkoumávat, ale nemám čas, musím stavět, no. Takže co? Udělám zúrodnění, to jo, ale ještě chci něco stavět. Nebo že bych šel na sběr. Já bych asi šel na sběr, abych postavil střechu, to by bude lepší. Takže já půjdu sbírat dřevo sem. Tady budu sbírat dřevo, vemu si sebou koš, takže seberu dvě dřeva. A co kdybych tam nešel na jistotu, tak to bude zlý. Pes sbírat nemůže, to je škoda. A pes nemůže stavět, to je ještě větší škoda. Počkat, to je zlý. Já to musím udělat na náhodu, protože... Já potřebuji udělat zvláštní akci zúrodnění. Odstraní černý žeton z libovolného dílku ostrova. Na to potřebuji dvě postavy. A to pes není. Pes mi nepomůže v tomhle, mám takový pocit. Když tady je černá značka, co to znamená? Tady je zelený pes, červený pes, černá. Zahrnuje se do toho i pes? Zvláštní akce. Já se podívám do návodu, jestli to tam náhodou... Nebude. Tady na konci jsou totiž scénáře. 6. Zúrodnění, kterou může provést pouze hráč. Nelze k ní přidělit dodatečné figurky. Zázrak, ono to tam je napsané. Našel jsem hned, co jsem potřeboval, no tak to je blbý. Cože je tady? Lou kopce teda. Kopce, hrnec nechci, cihly chci, lucernu chci, oheň chci. No tak jako nutně. Já to udělám takhle. Sem půjdu teda sbírat na náhodu. A sem půjdu udělat zúrodnění. Protože tady jsou hory a horama můžu odevřít nůž, můžu vyrobit nůž, ten mi dá zbraně. Pak můžu odevřít, no, vyrobit oštěp, to mi dá ještě víc zbraní, pak můžu napadnout zvíře, to mi dá možná kůži. A pak můžu vyrobit tohle a to už bude dávno konec hry. Ale stejně to budu muset udělat. Takže jestli teďka vyrobím něco, což stejně toho moc vyrobit nemůžu. Tak radši udělám to zúrodnění. Dobře. Zúrodnění. Na jistotu, no to jinak nejde. A tady budu sbírat a asi nic neseberu. No, uvidíme. Takže tohle jsem zúrodnil. Už je z toho normální dílek. Kdyby tam ty totemy nebyly, tak mám o dvě akce navíc. Minimálně. A tady jdu sbírat. Uf, podařilo se. Sebral jsem dvě dřeva, ale ještě jsem tady něco vyvedl. Vyčerpaný zdroj. Já tam jednou vlezu a už tam nic není. Dosáhli jste dna, zdroj je vyčerpaný, již zde nic není. Pomocí černýho žetonu zakryj zdroj, kde sbíráš suroviny na znamení, že je vyčerpán. No je tohle to možný?
sebral jsem dvě dřeva. To je pěkný dílek. No super. Takže já tady budu mít bonusy, že můžu sebrat tři dřeva celkem, nebo tři ryby. A nemůžu. Nebo dřeva nemůžu, no, protože tady nikde dřevo není, jenom tady u mě doma. To je zajímavé. A tady to je taky zvláštní. Zvláštní akce zúrodnění odstraní černý žeton z libovolného dílku ostrova. Ale tím je podle mě myšleno tady ten typ toho dílku. A ne nějaký jiný černý žeton. No tak to byly akce. Aspoň to bylo úspěšný. Jo. Počasí. Prší. Prší. Jeden mrak. To se mi taky nelíbí. To si budu muset dát zranění a zahodit jídlo. To se mi vůbec nelíbí. Počkat. Já se vypiju si kořalku. To by mě moc vraždilo. Takže tři odhodlání. Vyrobím kořalku. A odhodím jeden dešťový mrak. Takže to jsem přežil. V noci se vesele najím. A můžu jít na další den, tam pořád prší. Volání divočiny. Děsivé vití se nese nad zemí. V lese dnes nebude bezpečno. Polož plus zvíře vedle balíčku lovu. A poloviční produkce. Něco se zvířetem. A nelítostný lov, když budu mít dvě zbraně, nebo dvě úrovně zbraní a člověka, tak se toho zbavím a získám jedno jídlo. Já nemám holý ruce. A pokud to půjde pryč, tak znova položit tohleto tam. Ale teď jde pryč tohle. A to chce položit mínus na průzkum, to už tam je. A ještě přidat tady ten otazník. To mi nevadí. Příště dvakrát morálka dolů. To taky přežiju. Tak, morálka nahoru. A teď buď dvě odhodlání, anebo léčení. Já si dám dvě odhodlání. Budu potřebovat kořalku, předpokládám. Produkce poloviční. Ryba nebo jídlo. Ryba nebo jídlo. Dřevo nebo jídlo. Ach jo, to je zase... Já potřebuji dvě dřeva, do prčic, kdybych si vzal dřevo. Já chci dvě střechy postavit. Proč je to vždycky proti mně všechno? Když už aspoň tady bylo to dřevo, tak ono se mi ucpe. A to teda nevím. Moment, já se ještě podívám, jestli nemůžu odstranit opravdu jakoukoliv značku. Ne, to tady není radši. Odstraní černý žeton z libovolného dílku ostrova. To je taky blbě napsané. To má být spojený tady s tím, s tou pustinou. A ne, že tam... Takže logicky. Logicky to je tak, jak říkám, že nemůžu odstranit, jak tady píšou, z libovolného dílku ostrova žeton. No teda můžu z libovolného, ale jenom toho typu. Že to zúrodním a už je to prozkoumané. A ne, že doplním nějaký zdroj a nasadím tam ryby. Třeba. Takže bohužel jsem si to vysvětlil, takže to nemůžu použít akci, takže nemám dřevo. Takže co já si vemu? Dřevo nebo jídlo? Můžu si vzít jedno dřevo a jídlo nazbírat. Což asi, anebo tamhle mám jídlo ještě, takže já si vemu dřevo. A já bych potřeboval dvě, no. No to je produkce, takže teďka akce. Já si tady ještě můžu označit něco, co můžu vyrobit, protože už mám hory. Takže nůž, oheň,
To je asi vše. Jo, jo. No. Co teďka? I když teďka půjdu pro dřevo, takže já pro dřevo nepůjdu, protože nemám kam. Takže nic. Pro jídlo nepůjdu, mám suchary. Takže já budu vyrábět. A já chci vyrobit sklep, takže jdu vyrábět sklep. A tam musím mít dvouma lidma. A tam půjdu jedním. Jeden člověk bude vyrábět sklep. To bych zrovna potřeboval na jistotu. Takže tak kdyby tam šli oba. A pátek by mohl vyrobit něco. Nůž třeba. No, oheň by mi přidal palisádu. To je taky dobrý. Ale vlastně na nic. Tady figurka na lov. Je mi k něčemu víc figurek na lov? Myslím, že není. A to potřebuje stejně dřevo. No tak já půjdu dělat nůž. Na náhodu. Takže takhle. Takže... Vyrobil jsem sklep. Už se mi nebude kazit jídlo. Musím dát sem. A tohle jsem nevyrobil. A ta... Ježišmarja. A úspěch musím přehodit. Oh, dobrý. A hned se toho zbavuju. Tak. Takže dostane zranění, ale vyrobil to. Tak to je super. Pátek vyrobil nůž. Tak to už si můžu dát sem. Dá mi to plus jedna úroveň zbraní. Tohle mi dá neskazitelný jídlo. Já dokonce žádný nemám, tak se mi ani nemůže zkazit. A můžu pokračovat na počasí. Jeden sníh. To znamená, já nemám střechu. To bude zlý, protože musím odhodit dřevo. To, který si tady scyslím. No a potom normálně ještě dřevo a jídlo. Dřevo a jídlo nemám, takže... Já odhodím tohle jídlo. Takže ho mám. No, to je pěkný. No, tak takhle na střechu neušetřím. To jsem mohl aspoň postavit tu jednu, ale... To by mi stejně nepomohlo. No trošku by mi to pomohlo. No nepomohlo. Že to byl sníh, to mi nepomůže. No, to teda nebylo dobrý a teď to bude ještě horší, protože já si musím sníst jídlo. Já bych dostal dvě zranění, takže už nemám tuhle rezervu. A jdu na další den, tady už je regulérní sníh. Počkat, já jsem měl tady ten prach. Jo, to je na zvířata, na černou kosku, jsem se lék. Tak, dravci v lese. Nebylo to minulé něco takového. Vycházet z tábora je den ode dne nebezpečnější. Polož plus, nevím, co to je, zvíře, plus zvíře, na pole akce, průzkum. Během příští akce průzkumu musíte mít alespoň o jednu vyšší, alespoň jednu úroveň zbraní. Jinak hráč provádějící akci utrží zranění. Potom můžu dělat hledání dravce. Potřebuju na to stejně úroveň zbraní, já mám jednu. Odhodím tuto kartu a tohleto. A získám odhodlání. A když tohle jde pryč, tak každý hráč dostane zranění a taky to odhodím. Zajímavý. Tak je tady zelený otazník, ten už tam je. Tohle už tady tak je, tak to tam nemůžu dát.
Počkat, na pole průzkum to chce tentokrát. Ale tam já stejně už chodit nebudu. A to je všechno. Tohle jde pryč, morálka dvakrát dolů. A já můžu jít na morálku, takže si zase zvednu, dám si dva žetony odhodlání. Produkce. Tentokrát mám plnou produkci, což je jedno dřevo ubohý a jedno jídlo. To je blbý, takhle na tu střechu nikdy neušetřím. A co jenom na střechu, tady ještě spousta dalších věcí potřebuje dřeva. A průzkum tady mám úplně zabetonovaný. Já to nevidím dobře, tohleto. Já bych potřeboval na začátku prozkoumat tohle, mít tady oba zdroje, což tady bylo, ale aby mi nevyprchali, přesunout se tam. A pak když tak ještě můžu prozkoumávat tam. Toto, nevím, jestli to dokážu takhle s jedním dřevem, to teda opravdu nevím. Ale budu muset asi postavit tu střechu. To mě tady vyvraždí všechno. No, uvidíme. Takže co já budu dělat? Co můžu postavit? Můžu postavit jednu střechu. Chrání před jedním deštěm. No, nevím. Když budu stavět štít, chce to jedno dřevo a provaz. Provaz. Zase nevidím, provaz tady nemám. Takže bych měl stavět spíš pro vás. Já jsem si říkal, jak to bude krásný, že si tady vyrobím pytel a potom budu sbírat jedno dřevo a budu mít tři, budu sbírat jedno jídlo, budu mít tři a budu mít vystaráno. No a jak to dopadlo? Tohle to zase potřebuje kůži. Oštěp budu vyrobit. Střechu potřebu. Aspoň tu střechu na úrovni 2 bych měl. Tak pak už by to snad možná nějak šlo. Ale tohle. Tady potřebu kůže. Kůže seženu jedině tak, že budu prozkoumávat, což nebudu. A nebo že budu útočit na zvířata. Což mám taky zabetonovaný. No to je peklo. Ale já budu muset na ty zvířata jít. Já to jinak neseženu, ty kůže. Tam potom potkám nějakýho aligátora, ten mi žádnou kůži nedá. Už to vidím. Takže já musím jít tady útočit. Takže potřebuju oštěp. Potřebuji jedno dřevo. Já nemůžu, bez té střechy tady nemůžu žít. Já musím postavit aspoň tu jednu. K té druhé se nedostanu. Takže já musím postavit střechu. Takže já jdu stavět střechu. Takhle stojí dvě dřeva. Tak mi tady padnou sněhy. Stejně mě to zabije. To je tohle. Pátek půjde něco vyrobit. Ještě ho to může zranit. Tohle nemám dřevo, tohle nemám oheň. Aspoň dělat nějakou základní věc. No. Cihly. Nemůže dělat. Pro vás může dělat. Pro vás půjde. Půjde a pro vás. Asi jo. Tak. Takže já jsem vyrobil střechu na ubohou úroveň 1. Už jsem mohl udělat teda minule. To by mě asi víc zranilo, když bych nemohl zahazovat dřevo. Ale zase možná... No... Možná by se to vyplatilo. No, já jsem chtěl postavit dvě střechy. A pátek kde stavět pro vás vyrábět. Se mu to nepovedlo a dostal dvě zranění. To není dobrý. Dostal dvě zranění. Ještě ke všemu to nevyrobil. A dostal dvě odhodlání. Tak to je konec.
Jsem v pátém dní a mám to spočítaný. Si myslím teda. Jdeme na počasí, tady mě to přizabije úplně totálně. Ano, jeden sníh. Jenže já udělám kořalku. Kořalka mi přemění jeden sníh na jeden déšť a jeden déšť vynuluju střechou, takže v pohodě. V noci se najím a můžu jít na šestý den. Rvačka. Když jste unavení, každý spor přeroste v neuváženou potyčku. Každý hráč utrží zranění. Tak si můžeme promluvit, získáme odhodlání a když to jde pryč, odhodím dva odhodlání. To nechci. Takže, každý hráč utrží zranění a hnědý otazník tam jde. To už se mi taky nelíbí. A tady se děje, vedle balíčku lovu přijde zvíře tady to, nebo co to je. To už tam je, takže nic. Když tohle půjde pryč, tak každý dostane zranění a odhoď jednu tuhletu. Ale kterou? Asi tuhle. To tady taky nepíšou. Tak. To byla událost. A jako naschvál, teď když tady mám jenom dva zdroje a nic jiného, tak bych si mohl bagrovat. A když jsem minule měl tři nebo čtyři, celkem šest věcí, tak pořád poloviční úroda, dvakrát poloviční. Takže já se můžu vyléčit, nebo dvě odhodlání. Si vám dvě odhodlání. Normálně bych se teda léčil, ale tady mě to sejme, si myslím, když tak rychle, že ten jeden nebude rozdíl v tom léčení. Produkce, plná produkce, takže dřevo, jídlo. Akce. Že bych udělal to zúrodnění. Pátek už nemůže prozkoumávat, protože by ho to zabilo. Nebo vyrábět na náhodu. Takže musí jít sem a sem uděláme zúrodnění s puhem. Nebo... Ale ještě tady bych si mohl rozmnožit to jídlo zahrádkou. A já mám dvě jídla. To potřebuje dvě jídla a dvě to potom vygeneruje. A stejně to nechci dělat teď. A já, protože ještě nějaké zranění dostat můžu, tak já jdu vyrábět ten provaz asi. To je asi tak všechno, co jsem vymyslel. Takže tady jsem udělal zúrodnění. Takže kopce jsou k dispozici. Takže všechno už můžu vyrobit, co má požadavky nějaký terén. A já musím tady... Mám tady otazník, takže se zase něco bude dít. Doufám, že něco dobrýho by se mohlo dít. Myslím, že občas se tam i něco dobrýho děje. Úspěch aspoň. Zranění. A tohleto. To dám sem a opice mě pozorujou. Opice odeženete, ale vrátí se. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Aha. Do tábora, pak když to, si to vezmu, tak do tábora vtrhnou opice a po všem poskakují. Mám si dát polovinu střechy nebo polovinu palisády. Zaokrouhleno dolů. To je ještě dobrý. Když jedničku, polovinu z jedničky. Ne to. Zaokrouhleno dolů. Minus polovinu ze střechy. Polovina je 0,5. Zaokrouhlím na 0. Tak minus 0. Ne. To je v pohodě. Tak zase se nebudu dívat. 1, 2, 3. Nic se neděje. Tohle to si schovám.
Nemusím si to schovat. No, musím vlastně. Tohle jsem teda vyrobil. Pro vás mám. Už je konec akcí, takže to dám rovnou sem. Počasí. Dva sněhy, super. Takže teď mě to bude hezky vraždit, už se na to těším, takže já musím použít kořálku, ať chci nebo nechci. Takže mám jeden sněhovej teďka a jeden dešťovej. Za jeden sněhovej musím odhodit dřevo. Takže mám a za jakýkoliv, takže mám jeden sněhovej, jeden dešťovej, takže dva. Za každý dřevo a jídlo, takže dvě dřeva a dvě jídla. To jsou čtyři požadavky. Jeden zahodím, takže to jsou tři požadavky mi zbývají, ty nemůžu splnit, takže tři zranění. Raz, dva, tři. Dvakrát jsem přelez značku, takže raz, dva. Dolů morálka. A za chvíli jsem mrtvej. Možná už skoro hned. Nemám co jíst. Na polívku z hřebíku nemám odhodlání, že jo, potřebuju tři a mám dvě. No, tady nějaký schovaný není. No a to je asi tak všechno, nebo můžu odhodit dvě a uzdravit si dvě srdíčka s měděným jednoho jídla, jenže já jídlo nemám. To mi nepomůže. Takže já musím si dát další dvě zranění, raz, dva. Zase jsem přelez značku, zase morálka dolů, takže já jsem přelez tři značky v jednom dni. No a můžu jít na další den, to se narodilo dítě, který bude jíst, nevím co, když já už dávno tady hladovím kolik dní. Přijdou tam nějaký zvířata a aspoň jde ještě no. Nepřízeň počasí. Dnes nehodláte vycházet z tábora, polož minus jedna na pole sběru surovin. No oni mi tady zabetonou opravdu už všechno. Na všem něco bylo. Můžu udělat zabezpečení zdrojů. Člověka s lopatou tam pošlu, získám odhodlání. A když to jde pryč, vyber dva zdroje na dílcích sousedících s táborem a zakryj je pomocí černého žetonu. Jsou vyčerpány. No jasně. Takže já tady nebudu mít žádný zdroje, jenom tady na svém vlastním dílku na začátku. Všechno bude vyčerpaný, ucpaný. A poloviční úroda. Takže polož minus jedna na sběr surovin. A každý hráč utrží zranění. Odhoď tohleto. To je nebočka. Na průzkum. Z průzkumu to mám asi odhodit, když to na průzkum dávali. Což by se mi víc hodilo, kdybych to mohl odhodit ze zlovu. No. A co teď? Když tohle jde pryč, každý hráč odhodí dvě odhodlání. Co je moc nechce. Morálka, jedno odhodlání dostanu, to bych mohl vyrobit jednu kořalku. Produkce, poloviční, takže jednu věc, jedno dřevo, teda jídlo. Akce. Mám takový pocit, že je to moje poslední kolo. Akce. To je zlý, všechno strašně. Tak já nevím. Nemůžu vyrobit, nemám kůži. Já jsem chtěl vyrobit ten voštěp, že jo. Abych mohl jít na zvíře, který je tady ještě nějaký přesílený. Takže asi se toho budu držet. Ono asi můžu vyrobit jenom tamhle cihly. To mi přidalo palisádu. To je něco, co by mi hrnec bych mohl vyrobit, ale ten jediný nepotřebuju. A k něčemu by mi byl, bych si tam mohl dát lék, ten je mi na nic. O, dvě zbraně, no, jako dobrý, ale jenom kvůli tomu ho vyrábět nebudu. Oheň potřebuji, přidal by palisádu, potřebuji ho k něčemu tady.
Ta lucerna by byla dobrá, bych mohl něco na jistotu vyrobit, tak já to asi dám ten oheň. No ten voště bych taky mohl, no. A já si myslím, že se stejně ničeho už nedožiju. Tak já dám voštěp, když tak si aspoň zabojuju. Půjdu na voštěp, jenže musím mít na jistotu, já nemám životy. Tak to musím na jistotu. Nemám životy. A já můžu přežít už ani, já se toho lovu ani nedožiju, i kdyby to náhodou šlo. Abych se mohl léčit taky místo toho, že bych tady nic nedělal. Pak stejně teď už, kdybych teď nic nedělal, tak mám 5 dní. A nemůžu v životě vyrobit, i kdybych to přežil. Tohle půjde a tenhle pátek půjde co? Mohl by se léčit. Jedno srdíčko, to je trapný. To by mu nic nezaručilo. Tam padne otazník a zranění a je stejně po něm. Tak já to s ním risknu. Co by mohl vyrobit? Třeba ten oheň. Bude na oheň. A jednu kostku bude moc přechodit, protože má 2 odhodlání. Takže tady to jsem vyrobil. Oštěp. Moje poslední asi věc, co jsem udělal. A pátek si tady hodí. No jo, samozřejmě. No tak to už ani nemusí přehazovat. Protože dostal 2 zranění a i kdybych to jedno přehodil, tak to druhý ho sejme. Chudák. Ale ještě to vyrobil. No. Koukám, tady ten pes moc toho nenadělá. Když moc neprozkoumávám. Takže pátek je tuhej. Vyrobil oheň. To je 1 palisáda. A tohle je oštěp plus 3 zbraně. Ten oheň jsem vyráběl, protože potřebuji tady lucernu. Já si myslím, že už jsem se nedožiju dalšího dne, takže počasí. Aha, to myslím znamená ta kostka červená boj se zvířetem o síle 3, ale já použiju prach a zkusím ji přehodit. Oho, zázrak. Já ji fakt přehodil. A je tady 1 déšť, ale 1 střecha, takže 0. A teď jsem umřel. Protože jdu jíst a musím nakrmit dítě, takže dítě mi sežere banán. A já nemám co jíst teď ale. A to je 2 zranění. Takže jsem mrtvej. A... No teďka to bylo ale hodně zlý. Sice jsem žil trošku díl, ale stejně bylo to moc zlý. Tady to jako, když mi to tady všechno zaplácne, to nejde, to se nedá. Kolik jsem měl ještě vyrobit věcí? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ještě na něco 7. 7 věcí. Za 5 dní. Takže stejně něco bych musel dělat na náhodu. A tahle lucerna to mi přidá jako jenom jednorázově, nebo na pořád by mělo, ne? To by bylo dobrý. To se ještě podívám do návodu, ať vím do příště. Lucerna, jestli je navždy. Lululu. To jsou objevy, co já chci. Jaký ty věci. Tím pádem, jak neobjevuju, tak nemám nic. Lopata, lucerna. Poskytuje hráčům hnědou dodatečnou figurku pro akci budování. Pokud není tato figurka právě používaná, je doporučena ponechat ji na této kartě. Aha. Po ztrátě lucerny již nemohou hráči tuto figurku používat. Tak to je jasný. Pokud je ve chvíli ztráty používána, nemůžete ji používat od následujícího kola. No tak to je dobrý, no. To jsem měl vyrobit hned, ale na to jsem potřeboval tady ty kopce, které samozřejmě byly neprobádaný. A ještě oheň, který jsem vyrobil až teď.
A jinak pro příště tohle bych měl vyrobit jako první. Pomohlo by mi to stavět. Ale tady by mi to stejně nepomohlo přežít. Tady v té zlý hře. Samý mínusy, samý zvířata tady nabustěný. Samý vyčerpaný zdroje, žádný dřevo nikde. V půlce hry, za půlkou hry jsem a nemám tady žádný plus nějaký produkce. Z čeho bych krmil děti? Tak ještě jako já jsem tady měl ten pytel. Tak bych šel na sběr, no, to by mi muselo vycházet, ale to by taky nešlo. Šílený. A jak to, že tady, jo, to vyžaduje ohniště, abych tohleto mohl udělat. To vůbec nemá smysl tady řešit ohniště. Abych jedl nějaký jídlo a ještě se léčil. Jen tak zbůh darma. A potřebuji jíst jídlo, aby ho jedl. A ne ho tady používat na nějaké další věci. No tak zase příště, no.